Tady čau lidi, já vás vidím zpátky na kanále. Dneska nám opravdu nějaké obecné video. A jelikož jsem minulý video neskutečně moc líbilo, že jsem vlastně reagoval na nejstarší nejnovější videa na internetu. Teďka jsem na to koukal a má to nějakých 66 000 zhlédnutí, takže díky moc. Takže jsem si teda nám řekl, že pro vás natočím druhý díl a tentokrát se budeme koukat na nejstarší nejnovější krátký filmy nebo prostě takový skeče v roce 2018. A máme se určitě na co těšit. Každopádně teda nám opravdu, pokud se vám tohle video bude líbit stejně jako to předešlý, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru kanálu nebo tohle video nazvete po samém své kamarády. A já si myslím, že můžeme jít na to a do komentářů, když tak určitě můžete napsat, v kolik hodin se právě teďka na tohle video koukáte. A sakra, teď jsem trochu drknul do mikrofonu, jinak nedoporučuji na to koukat v noci, protože možná se pak krapet budete bát. No nic, jdeme na to. Ok, teda na barách, teda už můžete vidět, jak už jsme teda na tom videu a já teda jdu pouštit a jsem kámo zvědavý. A sakra, kde má ten týpek oč? Ten Boris neměl oči nebo prostě měl díru v hlavě, ježiši maro, tak to zase něco bude kámo. Tak, šup. Ok, máme tady nějakou paní, která... Ježíš. Prstínek. Kamu. Je, jak je šťastná. Tady s manželem, to je krásný. To není vůbec hororový, hoširý, to vůbec není hororový. Ok. O můj bože. Ona ten prstínek chce schodit. Ona ten... O můj bože. A někdo přišel. Někdo přišel do té místnosti, kde ona je, kde jsou ty kabinky. Ho! Co tam dělají ty rohy? Co tam sakra dělají? Hoši, počkej, tohle se musíme vysvětlit, počkej, ukaž to. Tohle to přece není normální, když vy jdete někam na záchod, tak přece nemáte nohy takhle, že koukají druhýmu člověku do kabinky, ale máte je přece rovně. Jak to, že ten borec si má teda takhle? Oh, pane bože, to je strašidelný kámo, co to je? Jo, vylez na ten záchod dělej. Hlavně. Přijde sakra, co tam dělá s těma nohama ten borec. Kámo, tak to je nejvíc strašidelný. Úplně potichonku. Úplně nejvíc. Ne, nekoukej se nahoru, prosím tě, nekoukej se nahoru, ježišmarja, tata. Ty nohy tam furt jsou, kámo, to je největší blbost se koukat nahoru. Nekoukej tam, prosím tě. Tam bude něco špatného, hoši, já se na to nechci koukat, Ježiš, kámo, ukaž to. A nic tam není. OK. Pohodě. A sakra, kde jsou ty nohy teďka? Kde jsou sakra ty nohy? Dobrý, jak asi v pohodě můžeš... To co bylo, hoši, fuj, tak to bylo teda pěkně nechutný, fuj, viděli jste ten obličej toho borce, kámo. O můj bože. O můj bože, oh, on je spadl ten prstínek. Dělej ten prstínek. Ne, ono to táhne skrz tu kabinku, dělej vám ten prstínek. A sakra, těsně už ho skoro měla. Dělej vám ten prstínek, dělej. Šmar má nějakou sílu ten démon, nebo sakra, co to je. Dělej vám ten prstínek, Ježiši Maria, no a dělej, hop, hoď ho tam. Yes. Stane se něco, teďka? On zmizí ta nestvůr, yeah. To je jako její manžel? To je jako zdeformovaný ten její manžel, nebo co to je jako za nestvůr, hoši? A už to je asi v pohodě. Už to asi v pohodě, ta nestvůra je pryč, splácha prostě, takže to je úplně v pohodě. Nice. Ale jako docela jsem se pěkný bal teda. V pohodě všechno. Všechno je v pohodě, hoši. Už se nemusíme ničeho bát. Ona už taky v pohodě. A je pryč ta nestvůra, výborně. Nemohl jsem si víc oddychnout než teďka. Co je? O můj ty bože, OK, ten borec stojí na tom záchodovém prkínku, Ne, co ty drápy, ani kam, ostřej si, nech ty máš pěkně teda hnusný, nech ty. Co to, pane bože, bylo, co to je za hnusný obličej, dej si aspoň pár make-up na ten obličej, kámo. Co to sakra bylo, hoši, co to? Sakra bylo, to si neumím vysvětlit tohle, proč tohle to bylo, o! Jako... Oši... Ne, proč na tohle to, pane bože, koukám, Víte, pane bože, co je nejhorší, že tohle to má ještě díly, takže my se dneska podíváme na první tři díly tohle z toho videa, takže tady jste teďka poprvé mohli vidět, že tady byl ten manžel, asi očividně ta zdeformovaná hlava je ten manžel, nebo já nevím, a tohle to byla asi jeho manželka a prostě... jí... Zneškodnil, jako, jak to mám sakra, pane bože, říct, nebože, no nic, jdeme se teda pojat na další díl, a kámo, já se normálně bojím, co v tom dalším díle bude, proč na to vůbec koukám? Ok, teda nemám, pane, máme tady ten druhý díl, a máme tady toho borce z toho prvního dílu, no tak to si ze mě nedělej ani se nedou, ok, jak to pouštíme.
Ježišimaria. Počkej, nepište mi teďka! Dáma pana, pokud si pamatuju dobře, tak tohle je ten borec toho prvního dílu a tohle je ta typka, která tam byla na tom záchodě, ne? To je jako nějak navázané na spolu, nebo jako co to je? A kde je jako tohle co? Tohle bylo stejně napsané na tom záchodě, ne sakra? Proč to otrhla? To je asi... Já teďka se v tom jako ztrácím. To je jako nová ženská tohohle z toho borce? Nebo jako, co to je? Ale asi očividně jako, že jo? A jestli ten borec je ten, ta nestůra, tak jako máš se asi na co těšit, no holka. Jo. Oh, můj bože. Sakra, kde máš toho manžela? Kde máš toho manžela? Doufám, že nepůjde zase na záchody, to by bylo hodně špatný. Kde máš toho manžela? Nikde není, teď hrála písnička, jak to, že už nehraje? No, běž si podívat ven, to je ten nejlepší nápad, v noci se jít podívat ven na terasu v hororovém short filmu, ježišmarja, aby jako nezavíráte dveře, nebo no, super, zavřela z dveře. Hoši, vidíte tohle, co tady vzadu? Ty bože, to je zase ten týpek. Kam co to? A on je tady. Jako, jo, pěkný, moc se mi tohle to líbí. Kamo, ne, nechoď tam, proč tam, pane, pošedeš? Proč všichni lidi chodí do místnosti, kam jde nějaká ta sakra. Nechoď tam, ten manžel a ta nestůra, bejte vo, tak bych tam jakože nechodil, nebylo by to moc dobrý pro tebe, ale jako očividně, jestli tam chceš, tak tam klidně běž jako. Ježišmarja, ona tam fakt půjde, hoši. No, Daniel? Tak víme, že se jmenuje Daniel. Tak, máš tam toho manžela nebo ne? To si dělá... Tak třeba mít toho ten z toho borce doma? Balím kufry a jdu okamžitě pryč z toho baráku, protože tohle jsou sakra mít doma, to je jakože... To bych asi já jakože... Ježišimaria! Ježišimaria! A ten výraz ty ženský! Ty pokoj se drhej! Zavři... Ty pokoj, ty nechty vzal bych nechle nůžka, ještě by se mu to ostřila, protože ty nechty jsou fakt nechutný. Dobrý. Zavřela a dělá, ježišmarja, nejlepší nápad začít líst v oknem, panebože, to je fakt úplně ultra mega hustý nápad, začít líst v oknem, proč neběžíš ke dveřím, panebože? Schovala se do sprchového koutu nebo do vany a zatáhla za sebou závěs. Nejlepší schovka, kterou můžete udělat, když vás nahání nějaký šílený netvor. Jo. Ne, neodhrnuj to, Kriste, pane, ona to odhrne, hoši. Ne. Tam něco bude. Nebude? Asi nebude, OK, tak v pohodě. Kámo, tak teď jsem se třeba... nejvíc, tak jak to rychle odsunula. OK, zrcadelko, super. Haló? Je tu někdo? Co to tam laskalo, to bylo teda... Pěkně nechutný. Ježišmarja. O můj ty bože. OK, tak tohle co tam nedám, tohle co určitě na YouTube nedám, protože ježišmarja, pane bože. To je strašný, tohle je šílený. Určitě chcete vidět, co se týče, pokud chcete vidět, co se tý ženský stalo, když tak máte v popisku videa odkaz na ten kanál, tak se na to můžete podívat, ale... No, a radši to nechám na vás. Narozeniny. To je jako slaví narozeniny sám, nebo co? OK, asi očividně, jo. Je, hele, dcerka. To je hezký. A kde máš tu dceru? Sakra, nemáš... Nebo počkej, ona měla slavě. Bez tak se tý dceři něco stalo, hoši. To je zase... Napsaný to, co bylo sakra na tom záchodě, nebo co to, panebože, je? Kámo, tak to je nejvíc creepy. Tak to je nejvíc strašidelný. Je, spadnul ti dort. Tak třeba ta holka jakože nejvíc strašidelná, mít takovýhle dítě, jak se taky balíma do pryč. Proč jako mít to... Jo, to je úplně v pohodě, jakože se před nějakou malou holkou zavřou dveře a ona se potom teleportuje. To je úplně normální, dám pane. Ona s tebou asi hraje na schovku, nebo co? Ježišmarja, šatník a nos, šatník, není nikdy nic dobrýho, to v žádném případě není nikdy nic dobrýho.
to z ní spadlo? Nějaký šáteček nebo co to je? Něco červeného na šaty? Kámo, proč se ty dveře otevírají? Nebude tam zase ten borec, nebude tam zase ten ošklivý borec, neříkejte mi, že tam bude zase ten ošklivý, já si takhle dám radši ruce. Halo? Je tam někdo? Asi očividně, jako, že tam nikdo není, ale tak jako... Jo! Pěkně teda hnusná místnost. Kámo, vidíte zase tu kebuli, vidíte zase tu hnusnou kebuli, pane bože? A jako... No tak do toho šatníku už bych teda jakože očividně... Než... A kouk, tady bude ta dcera. Ne? Tak nebude? Ne, nelez do toho šatníku, nelez zase, pane bože, do toho šatníku, Kriste, pane, teď jsi tam byl. Tak, výborně, zavři dveře. Já se nemé bojím, co se stane. Já se fakt reálně... Nezavíral jsi náhodou ty dveře, kámo? Okej. Okay. Tohle, ne, tam něco bude z toho dveře. Ježišmarja, toho už se ani za to nebojím, tohle z toho ošklivá, kámo. Okej, beru zpět, bojím se ho. Bojím se ho. Čili, zdrží někam. Schovej se někam. No, vlastně jo, hnusný nechty. Chodí teda pěkně divně, sakra borci, chodíte jakhle někdo z vás, že takhle dáváte, vždycky když jdete, takže takhle propnete nohu, koukej na to takhle divně. Pěkně divně, jak mu křupou nohy. Ježiš, on se schoval pod stůl, to je... On se schoval pod stůl, pane, protože není samozřejmě nic lepšího, než se schoval pod stůl, že jo, když vás tahá nějaký tenhle ten ošklivec. Okej. Okay. On vylez na stůl, asi si jde dát dort, nebo já nevím. Co mu je? Brácho, co ti, pane bože, je sakra, zpamatuj se. Nějaký světlo? No co se děje, hoši? OK. On ho našel, on ho reálně pod tím stolem našel, taková dobrá schovka, on ho najde, děláš si srandu. Jak se můžeš najít borce schovanýho pod stolem, když v té kuchyni je jenom jediný stůl a on jinam se nemohl schovat. Kámo, taková dobrá schovka. Tohle to si myslím, že byly víc strašidelný videa, než to video, který jsme natáčeli předtím, protože tohle to bylo jakože fakt strašidelný. Ho! Slyšel jsem nějaký zvuky. Jsem připravený na každýho. Hehe. No nic teda, každopádně dám rád, doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě pokud ano, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k mému kanálu, nebo tohle video nezapomeňte posomejte své kamarády, ať se sakra dá furt mladím do toho mikrofonu, ať se bojí nás co nejvíc a do komentářů mi určitě napište, v kolik hodin na tohle video koukáte, protože jako dneska to bude asi... Jo, hodně příjemná noc. No jistě, dám pár, teda pro dnešní video s váma. Já se teda pro dnešní video s váma loučím, děkuju, že jste se koukali na dnešní video. Já se s váma loučím a dobrou noc.